Účastníci druhého oddělení Pony Ligy Akras Bezpečnostní agentura už jsou na startovním místě na začátku cílové rovinky. Všimněte si, že zhruba o nějakých 50 až 100 metrů se délka dostihu poníků oproti tomu předchozímu prodloužila, zvětšila, protože teď budeme svědky dostihu těch poníků do kohoutkové výšky 140 cm, tedy vyšších než v případě prvního oddělení, a proto i ta délka dostihu je delší. Pak to třetí oddělení, to už bude startováno z oblouku před cílovou rovinou, tam to bude ještě větší vzdálenost, zhruba nějakých 600 metrů. Tohle je 400 a startérka už řadí, Soňa Froňková, startérka dnešního dne už řadí účastníky toho druhého oddělení do co nejvyrovnanější formace. Tady uvidíme podle startovní listiny plný počet 7 aktérů. Jsou tam Dark Orion Chocolate číslo 8, stáje K Golden River Mlýnek a Valentína Pašičková v sedle, 9 Monty stáje Germič Bečková a Karolína Germičová. S číslem 10 potom Kačina Líze stáje Cikáda s Terezou Vackovou. 11 Šaman stáje doktorky Evině Slaníkové a Nelaně Slaníková. 12 Cindara také stáje doktorky Evině Slaníkové a Magdalena Bílková v sedle. 13 Pizzy stáje u Růženy Stekník a Karolína Faková a 14 Tintin Lady ze stáje BM Racing s Terezou Vinklárkovou. V tomto okamžiku bylo druhé oddělení Pony Ligy Akras Bezpečnostní agentura dostih poníků odstartován. Všech 7 se úspěšně vydalo do dostihu. Na špici je to Šaman s Nelou Něslaníkovou, ale z nějšku útočí úspěšně Dark Orion Chocolate. To je ten modrý dres a růžová čapka a bude to právě Dark Orion Chocolate před Šamanem v cíli první. Na třetím místě je tam Monty, na kterého útočí Tintin Lady. Dark Orion Chocolate první místo, dále Šaman druhé, třetí Monty, čtvrtá Tintin Lady, na pátém místě Cindara a na šestém potom předposledním Kacina Li. No a sedmé místo uzavírá doběh Pizzy, startovní číslo 13. To bylo tedy druhé oddělení dostihu poníků Pony Ligy Akras Bezpečnostní agentura s vítězným koněm číslo 8 Dark Orion Chocolate s jezdkyní Valentinou Vašičkovou. Připojte se k největší komunitě sáskařů v Tipsportu a užijte si dostihové sásky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sásky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedobu. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat